Jo, na startovní čas, že se nám zatím připravuje. Když to zase vlídá, já vám je představím. Straník Jiří Pinc, Savice Martin Černohorský, Košík Martin Hronec. Další Savice, ten jsou hledá, rozdělováč, Milanka Koliha, Milan Hronec, pravý prout, Milan Koliha, starší. Vše připraveno ke startu. Připravi, pozor, zas! A bylo startováno. Jasně, to je ten správný běh, to je ten správný popr, tak aby se urvala jedna z předních pozic. Jdeme na to, kapitán Frlína, poslední místo. Jdeme všichni čekat, jak to dopadne, protože říkám, co mám takový, tohle je jeden z mála, který ještě může promluvit. Takže pořadí. A voda nám dají pěkně, jasně, proběhou taky. Konkurence netrpělivě kouká na hodinky. Jasně, Bakovští kroutí hlavou, že to nebude stačit na třetí místo. Ale výkon to byl pěkný a statečný. Tak já jsem si tady užíval Makovský, jak si hlídají tu třetí pozici.